Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u unboxingu. Mám tady nové karty truchlení, respektive vy už je znáte z mých videí na YouTube, ale já jsem je neměl fyzicky, teď už je mám fyzicky. Po 3 měsících mi dorazili z USA, je to kvůli covidu a teď čím začnu poplatkovým lístkem, protože samozřejmě, když něco objednávám The Gamecrafter, vždycky je na to navázané clo a celní poplatky. Tady v tomto případě teda jako nic moc, bylo to asi všude stejný. A celní poplatky váznoucí na zásilce 305, služby celní deklarace 200 a máme to 505 korun, plus cena karet a poštovného, tak si dokážete představit, kolik to stojí. Nicméně, v tuhle tu chvíli, když už dělám unboxing, tak v popisku videa máte odkaz na tyhle ty karty, kde se dají koupit, ale nezapomeňte si k tomu v duchu připočíst těch 505 korun, protože to je to, co budete platit taky. Při nákupu přes The Gamecrafter platí, je potřeba si udělat print screen toho dokladu. Je dobrý si stáhnout rovnou do nějaké složky v počítači nebo telefonu doklad o provedení transakce, protože to je to, co potom potřebujete. Když si to necháte vybavit Českou poštou, to převzetí z celnice. Tak snad, že už bych se šel podívat na ty své karty, jak jsem čekal tak dlouho. Proto taky nečekám na to, až budu mít nějakou speciální náladičku. Já jsem prostě před chvílí vstal, vrátil jsem se z Prahy a cesta byla úmorná, musím říct, to teda jo, že autobus z Prahy jede prostě jako přes Turnov, Liberec, Jablonec, no prostě úplná šaškárna, no ale dobře, když nic jiného nejede. Ještě jede vlak 5,5 hodiny třeba. S tím, že Arriva to klidně prodlouží o 100 minut. No jo. Si do nich nechci jako říznout, tak jsem opatrný. Jako. Nevím, proč to dneska, kde stůl, co to tam. Nebo jestli mám tupou řezačku. Ne, taky. To je tou samolepkou. Že by už. Mimochodem. Já si tam přemístím čaj takhle. Tyhle karty jsou zatím dosud největší karty, které jsem vyrobil. Takže mám vlastně od všech velikostí něco. A teď mám ty největší možný, které můžu vyrobit. Voilà. Pěkný. A jenom pro představu, jo. Já to teda ještě vybalím z toho igelitíčku. Jak vidíte, karty truchlení nejsou zrovna malý. Tak pravda je, že tady ten obrázek je trošičku šoupnutý doprava, ale to já nezajistím, aby byl víc doleva. Tam záleží na tom, jak oříznou ten karton zrovna, takže někdy to bude šoupnutý víc tam. Nepřišlo mi to roztahovat na celou tu stránku. Tadyhle jsou některé karty takhle vyzobrazené vedle. Karty truchlení lze použít k výkladu, stejně jako z nich lze sestavit obraz vlastní bolesti, a to buď z celého balíčku, anebo z intuitivně zvoleného počtu karet. Nad takovým obrazem lze pak meditovat. Neviditelná bolest se vyjeví a lze ji zpracovat. Stejně tak lze karty použít k diagnostice toho, kde se člověk zrovna nachází, v jaké fázi truchlení nebo co potřebujeme pro svou cestu smutnění. Způsob použití každému jistě přijde a spojí se s vlastními terapeutickými schopnostmi. Každá karta nese název, který je stručně popsán jednou, dvěma slovy a pro snadnější naladění. A
Tato sada karet si nedává za cíl osvětlit termíny dopodrobna, spíš jako navést člověka k hlubšímu pochopení sebe sama v procesu truchlení. Tak. Takhle. Zvolil jsem texturu linen. Je to vidět, když to takhle nakloním. Vidíte takovou jako želněnou strukturu. Tak tu jsem zvolil pro tyhle karty. Tada! A je to 90 karet. No. Já jsem v záměru měl vytvořit 112 karet, ale protože největší počet karet, který můžu vyrobit, je 90, vybral jsem z těch 112 těch 90 nej a ty jsou v tom balíčku. No. Tak takhle vypadají. A pro představu vytáhnu jiné mé známé karty, abyste si dokázali představit tu velikost. Tak, tohle je mini tarot pana Rohlíčka, který má stejnou velikost jako hvězdní poselství, který má stejnou velikost jako zlatý kartopád. Pak mám stejné velikosti i grožďanský mysterium. Takže to je jenom pro představu, co se týká té velikosti. Pak mám karty jak nahoře, tak dole. Pokud některý z těch karet máte, byste si dokázali líp představit tu velikost. Anděl hvězdního avalnu. A tak ještě tady máme jaký karty, které ještě můžete mít doma. Padlý anděle. Tak. Takže to je jenom pro tu představu ohledně té velikosti. A teď mi chodí dát tam ještě úplně jiný balíček karet. A třeba bohyně světla. A to je takhle. Takže i bohyně světla jsou vlastně jako kdyby menší. Jo? Tak, to je pro představu. Tak já to zase uklidím. No. Jsem si to tady... Nechce se mi stříhat do toho videa, to chvilku vydržíte, ne? Se mnou tady. Jo. No, jak tam je psaný, že vlastně si člověk může sestavit obraz vlastní bolesti, to je asi ta největší jako zkušenost moje, jo, s tou bolestí, že vlastně mě překvapilo, jak není vidět. Jak není vidět ta bolest prostě. Takže ten obraz mé bolesti, který jsem kreslil, a vlastně mi pomáhá tu bolest, kterou mám uvnitř sebe, potažmo, kdo ji má v sobě, tomu ty karty můžou pomoci uvidět. Dobře, než začneme je prohlížet, tak mi chodí otočit první z vrchu kartu. Karta vody. A první ze spodu. A špinavé nádobí. A jednu někde odprostřed. Pohřbít něco. Tak vidíte, takže když si takhle složím ty karty k sobě, tak už si můžu jakoby meditovat nad tou svou bolestí. Ty karty představují bolest. A já ji teď vidím. A já se s ní spojuju. A můžu dokonce mít nějaký střípky informací k tomu. Voda, možná mi pomůže voda. Voda mi pomůže k tomu odevzdat mou bolest. Špinavé nádobí. Možná si mám dovolit prostě jenom být a nic nedělat. A pohřbít něco. Možná mám pohřbít něco, třeba tady tu skořápku. A abych tu bolest, kterou mám, pohřbil. Zároveň si můžu ty karty nechat rozložený a můžu sledovat, kde se v těch kartách cítím nejlíp.
A kde cítím, že ta bolest je nejvíc zobrazená. Můžu se chytit nějakého jednoho bodu, ve kterém mi bude dobře. A můžu taky na sebe ty karty nechat působit a oni budou léčit, protože když jsem je vyráběl, tak jsem je i rovnou programoval. A vlastně jsem to publikoval na Instagramu. Možná bych teď mohl tady nahodit nějakých pár fotek, abyste to viděli. Já je nechám třeba tady probíhat v rohu. Že vlastně v tom procesu té výroby těch karet jsem použil složitý magický fluidický kondenzátor a sůl Avalokiteshvara a archandělský svíce a magický oleje. A vlastně, když jsem rozložil všechny ty čtvrtky a rozepsal na ně čísla, tak jsem si už jenom pak v duchu žádal o to, aby ty karty zprostředkovávalo jako světlo, světlo, lásku, spíš světlo, světlo, hodně jako světla, aby člověk mohl za tím světlem vlastně jako jít, když se utápí jako ve své bolesti. Jo. No a takhle jsem rozložil tři, ale člověk si může rozložit obraz tak velký, jak mu chodí. Pokud mi chodí, že si mám složit obraz z šesti karet, tak to udělám. Delfíní šakty, neviditelná bolest. A jsme u toho pudla věci. A tíha. No, teď nad tím meditovat nebudeme. Nebo možná jste si už pomeditovali dost. Ale pojďme si teda podívat na všechny ty kartičky, jak vypadají. Mně přijde, že můžu takhle jenom v rychlosti. A zpívat píseň, povinnosti, očištění minulosti, výčitka Bohu, jiná energie, vítat každý den, nedělat nic, nic nepotlačuj, prostor k smutnění, praktické věci, proplakat se k lásce, předčasný nadhled, který jsme už spolu měli. A nahota. Hovořit o smrti. Kamarád na telefonu. Dlouhé večery. Vnitřní hlas a bludy. Mluvit pravdu. Magické oleje jsme měli. A teď naposledy, nabíjení světlem, panické ataky, dlouhé cykly, studená sprcha, ne já, někdo jiný, potoky slz, touha po sexu, zádušní mše, pohřeb, kvílení, pohřební průvod, meditace, nebagatelizuj obřady, éterický olej, kumulativní smutek, nemoc jako dovolená. Jednání z impulzu. Důvěřuj Božímu plánu. Čas na věci. Lék. Zapal svíčku. Touha po změně. Svou cestou. Zapít smrt. Říct si o pomoc. Kodojš, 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 Adonai zebaot.
sléknout kůži. U koše na odpadky. Útok spoza skla. Práce se sny. Léčení rukama. Víra. Mimo tělo. To je silný. Revize vztahů. Racionalizace. Díra. Nezvládatelný hněv. Pozůstalý. Staré já. Volání mrtvých. Zapomeň na barvy. Mělký smutek. Šalvěj. Dar zemřelému. Nenech se vyrušit. Provést změnu. Pozorovat. Srdce na nitkách. Pomalu. Ztracené lásky. Ztráta smyslu života. Do rukou Matky Boží. Alkohol a cigarety. Modlitba za tebe. Sám svého druhu. Krátké cykly. Smrt mého já. To bylo vlastně první video, které jsme mohli vidět na YouTube teď po té další době. Silný čaj. Černá. V kleci. Sdílet pocity. Nikdo nenaslouchá. Láva v hlavě. Jedním slovem. A zranitelnost. A možná si někdo řekl, proč zrovna zranitelnost vypadá tak, jak vypadá, nebo proč láva v hlavě je tmavě modrá. A když jsem maloval ten obraz, tak bylo jasně daný každý pole a jeho téma. To jste mohli tady taky vidět na rozpis. Bylo to vlastně očíslovaný, naprogramovaný, takže není náhoda, jo, jaký vzor se vlastně zobrazil na které té kartě. Zrovna třeba, když mám pocit lávy v hlavě, by mi neudělalo dobře, kdybych tady měl třeba nějaké rudé barvy, a jenom pak potřebuju tu lávu v hlavě sklidnit a možná proto tady je ta tmavě modrá barva. Stejně tak jako při kartě černá, vidíme, že tu není černá, ale jsou tu různé jiné barvy a odstíny. Možná, že mě to má vést k uvědomění, že co všechno tou černou zakrývám, co nechci, aby bylo vidět. A na druhou stranu, jaké perspektivy mi to třeba otevírá. Když se na to teď dívám, tak mi to připomíná jakousi cestu. Jakousi křižovatku cest. Nějaké křoviska, nějaké mraky. Začíná sněžit. No tak to jsou karty truchlení. Já jsem na ně čekal tak dlouho. Tak dlouho. A já jsem původně myslel, že tenhle unboxing bude prvním videem po té delší době a že pak s nima začnu vykládat, a pak mi přišlo, ne, je to jenom o egu. A nemusím čekat, až mi dojdou fyzicky, můžu začít pracovat s těma kartama, i když je nemám v ruce. Téma truchlení
mně přijde, že je potřeba teď o něm jako hovořit za sebe. A možné je, že spoustu z vás k tomu tématu teprve přičichne někdy v budoucnu. A tak necítím teď jako z toho vystupovat. A uvidíme, kam to všechno tenhle kanál zavede. Tak jo, tak to byly karty truchlení. Já doufám, že se vám líbí. No a pokud ano a pokud s nima chcete pracovat, tak jsou v popisku videa v e-shopu The Game Crafter. A já si dodám silný čaj. Mějte se krásně.